Tak hnedka takhle z úvodu po spuštění hry, tady máme na přivítání první chybu, protože pochybuju, že se vrátila Winter Village. Máme tady prý šíleného zimního pomocníka Krekla, který uspořádal ve výběhu vánoční vesničky nebo prostě zimní vesničky, parkourové závody. Jo. A je to údajně jako jediná věc, která dneska přišla. Takže vy, co jste se těšili na chyby, tak tady máte jednu tak jako na přivítání. Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky, na který já jsem se teda oblíkla do vínovo-černé. Vínová a černá měly největší počet hlasů a já jsem ji trošičku rozbourala takhle tou modrou, protože bych byla úplně jako dvoubarevná. Proto chci vždycky jenom dvě barvičky vybírat, protože ráda do nich ještě dávám jednu barvičku svojí. A zvířátko vyhrála vrána. On to je teda havran, ale já tomu teda taky jako říkám vrána, protože já prostě zbožňuju vrány, takže pro mě to jsou vrány, takže to. No a pod tohleto videjko zase připnu komentář, takže kdo se chcete zapojit, tak můžete psát každý jednu barvičku, každý jedno zvířátko, pokud už tam ta barvička nebo zvířátko bude, tak na to můžete dát like a to, co bude mít nejvíc hlasů příští týden, tak já zase vezmu a něco z toho vymyslím. Tak, nebudu to zdržovat, jdeme se na to vrhnout, protože já jsem na to zvědavá, máme tady pokračování story questů. Dneska tady máme prý naléhavé zprávy o zásilkách Draconia do Jorviku a máme se spojit s Frippem. Fripp by měl být, pokud se nepletu, ve Fort Marie, yes, takže se tam přesuneme. No a než se tam tak jako doprdelíme, tak dám takový jako menší info. Tento týden by mělo ještě vyjít. Plním vaše úkoly, to myslím, že budu natáčet ještě dneska, abych to zítra to zveřejním. Potom bude pokračování jorvických koní, mám tam předtočenýho Silvana. A chtěla bych sem se už dokopat konečně k pokračování mého stáda, který mě potom, co jsem začala dělat jorvický koně, přestalo tolik jako bavit, protože ty jorvický koně mě fakt extrémně baví, i když teda je s tím strašná práce. Jinak sníh, teďko mi došlo, mám pocit, že tu vůbec být neměl už dneska, ale asi se pletu, možná příště, nebo jestli to má zase sesko chybku. Máme jít za Frippem, máme jít do Fort Marie, ale Fripp už je tady, takže předpokládám, yes. Pokecáme si s Frippem. Veverky přišly s tou informací o Draconium. Aha, dobře. Zase asi, Kriste, pane, 200 zkušeností. Pane bože, já bych chtěla dát dneska level, prosím, prosím, já chci level. Každopádně zase já jsem klasicky, já nevím, mně přijde, že tady ty story aktulky z mýho pohledu jsou naprosto zbytečný videa, protože já se, díky tomu, že jsem jazykový analfabet, tak vám toho jakoby moc neřeknu, takže se tady jenom díváte na to, jak nějaký jantar plní questy ve hře, ale nic velkého vám jako k tomu neřekne. Kam zmizli? Kam jako odjeli? Počkat, Fripp je tady. Tak já se dám čelem zad. O, 150, o můj bože. Tak, Frippe, kam si zmizel, kam jedeme, kde máme? Já vidím, že je někde puntík a peninsula. No dobře, tak se přesuneme na peninsulu. Koukám, že ti mazlíčci jsou stále rozbití. To už je snad rok a půl, co to trvá, tohle z toho, že se vrací do taštičky. Já nevím, oni prostě vydávají nový a nový s těma koněma. A jakoby nenapadne je opravit, když vydávají nový. A neříkejte mi, že o tom jako nemají reporty, když prostě jako je to tady dlouho
A ty lidi to určitě bude jako štvát. Počkat, já si vypnu sníh. Aha, tady máme barley, se kterýma ještě nic nejde dělat. Takže tady máme Fripa, tak s ním nejdřív pokecáme. Fripe, co tu máme dělat? Tady to tak vyklikáme zase rychlovkou a jdeme teda. Nevím, co s nima dělat. Jo, prohledáme je. Chybí mi necelý 2000 do levelu. Máme tu další 150. Ježiš, mě naskočil kůň a tady zneviditelnil a sedlo jelo dál. Ježkovi oči, tady je dneska strašně moc magie na můj vkus, panebože, další magie. OK, takže tady na co jsme trénovali v Redwoodu, budeme pravděpodobně teď na ostro. A hledáme teda Y s čárkama po stranách. Ach, toto je ono, Y s čárkama, výborně. Tak, teď už si nepamatuju, co dalšího to bylo, takže se vrátím. Jo, je tam takový ty vlnky. Tu jsou. Ježíši Maria, to je fakt jako horší místo na to vybrat nemohli. Tak. A poslední je spirála, kterou já jsem někde viděla a už nevím kde. Tak, co se stane? Já jsem si zase nezapla zvuky. A teď vy zase určitě nic neuslyšíte. Já totiž, když natáčím takhle ty jordvický koně, ty záběry, tak já si vypínám zvuk a pouštím si do pozadí nějaký video. A vždycky to na natáčení aktulek zapomínám zapnout. Přesuneme se asi pick-upem. Jsme tady. A co se bude dít tady? Tamhle vidím nějaký auta. Máme tady Dark Ridery. Vůbec nevím, co jsem odpovídala, vůbec nevím, na co se ptali, ale já jsem tam odpovídala blbě zase. Tak, hele, dalších 250 zkušeností. Bože, to se mi líbí. Tady jsou červený světýlka. Ještě k těm našim světluškám. A já nevím, co mám dělat. Aha. Ježíš, to jsou zase nějaký ty. Uj. To bylo? To jsou zase nějaký ty trhliny, který jsme už kdysi ve hře měli, akorát ještě se starou grafikou a hrozně vypadající. Tak, tamhle máme nějaký portál ve vzduchu, který mě dost znepokojuje. A já si přečtu, co máme dělat, protože já jsem taková jako dost jako zmatená. Máme spolupracovat spolu s N. Tak jako já nevím, no jako ona N zrovna moc nespolupracuje. Jestli mám spolupracovat tak, že budu stát a čumět. Jo, počkat. Aha, my jsme takhle jako za to, zabarikádovaný.
A mohla bys si něco ale třeba dělat, jako... Jako seš Soul Rider, měla bys jako zachraňovat svět do háje. A, něco se děje, ježiš, ono se to zvětšuje. Za chvilku to vcu... Ježiši Kriste, no to je hnusárna. Můj bože, dalších 200 zkušeností, já to miluju. Netuším, co se teďkon tam stalo na konci, ale... OK. Velmi zajímavé, velmi zajímavé. Jsem člověk, který jako to nečte, protože tomu stejně nerozumí. Je dost zmaten a tyhle ty jsou jak na speedbugu, ty vado. Ach jo, dobrož, tak co tu máme dál? Další 200, pane bože. Tak, tady jsem si udělala miniaturku, protože to je strašně pěkný seskupení. A pokračujeme tady s Lindou. Jo, to je ta mrňavá, co měla mít toho hobby horsing, koníka. Není, mám pocit. Já jsem na ní úplně zapomněla. Oh, Mr. Sense. No jako, nebudu lhát, ale Mr. Sense mezi těma přepracovanýma Dark Riderama vypadá fakt hrozně. Ježíš, to je nenapadlo, že třeba jakoby... Že to bude vypadat blbě, aby mu dali taky remake. Já si myslím, že by si ho zasloužil po těch jako letech, co je ve hře. OK, máme tady nějaký další portál. Jo, a je tady ta... Tadhle ta mrňavá. Ta mi už od pohledu přijde strašně protivná, já nevím. Tak jo. No a to je vlastně všechno. Tady ty všechny questíky byly jenom k tomu epickému příchodu tý nový tý Dark Riders postavičky. A já jsem čekala, že to bude zase delší, protože většinou také ty po těch story snacích bývá docela dlouhý to pokračování. Ale ne, že by jsem si stěžovala, jo? Já nerada stříhám dlouhý videjka, takže... Pro mě asi takhle, jak to bylo asi jako ideální. Každopádně
trošičku jsem jako šokovaná, že to bylo tak krátký. Nicméně dneska už tu nic není, tady si můžeme všimnout, že to je fakt jako všechno, prostě questy jsou fuč. K tomu, aby se vám zpřístupnily tyhle ty questíky, co jsme teď dělali, tak krom toho, že musíte mít pochopitelně logicky Star Rider a odemčenou Eponu, jinak byste se do té Fort Marie nedostali, tak musíte mít i tu hotovou story linii. Takže vlastně všechny ty story questy, co děláte, všechny ty questy, co si v posledních aktualizacích vždycky, teď už prostě poslední rok nebo jak dlouho děláme, to musíte mít hotový, aby vás to sem zavedlo. A samozřejmě i ty story snacky, takže tolik k tomuhle, z tomu. No a tím pádem já se s váma dneska loučím, bylo to fakt jako kratoučký, ale aspoň to rychle sestříhám a budu moc natáčet, to plním vaše úkoly. Doufám, že se vám videjko, no to asi blbost říkat, protože reálně já z toho videjka nejsem spokojená, mě to nebude bavit, protože jsem tam nic nepředala, nic jsem vám vlastně neřekla, protože jsem neschopná a pochybuji, že by se to někomu líbilo. No, každopádně, pokud se vám to i přesto líbilo, tak budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku a komentáře, můžete klidně napsat, jak se vám líbí dnešní setík. A příští týden si připravte zahradnický hadry, protože budeme v Hollowood zahradničit, takže vytáhněte sekačky, vytáhněte nůžky na keře a společně se na to podíváme. Já se s váma dneska loučím, děkuji, že jste videjko dokoukali až sem. Samozřejmě, pokud ještě nemáte odběr, tak to utíkejte napravit a podpořte mě odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček a já se s váma teda už konečně loučím. Už jsem to sice říkala, mám pocit, ale teď už se s váma loučím doopravdy. Čau, čau!